No dalšího z hry Budeme Skyforge a skipovat dáme ty? si Jasný. Nemám co, že to Darlene zabije. Aquifer. Tady když nic nepadá, když už něco padá, tak to nikdo nezbírá, akorát skalbe. Pacha, hadí. Já jsem měl tam napůloval, ne? Jo. Ludry jsou napůlovaný. Portál, terminál, myslím, ne? No ty tam nemáš ještě moc toho, že? A ty bys měl dostat Sparky, už máš s tím terminálem něco, nebo? Už mám ten, to vylepšení terminálu, ale ještě nemám ten terminál. Říkal jsem ti, taky běž na Alchemistus ze zhora. A však já jdu ze zhora. Tak jak můžeš mít vylepšení a nemít terminál? Hej. Ten terminál je vpravo dole. Jo, tak možná jo. No nad tím jsou injekce a dole jsou ty. Jakoby já to jedu injekce. Jo, možná si to blbě pamatuju. Jo, jakože já to jedu právě tou druhou stranou. Tam byly ty injekce. Pozor, tam jde ten... Dobrý, natál jsem ho. Natál, kurva. A jak se jí to sakra daří? Nevím. Pojď tak jak my, prosím tě, a pak si to nemůže podařit. A jde s nějakým hodně velkým mauzím. Mně se asi jednou nebo dvakrát povedlo natáhnout tu první skupinu. Ale tohle nikdy. No pak ještě ta poslední se občas půlná. No to byl myslím ten, natáhnutý skrz to, skrz Trvilvin. Jo, taková. A tady když děláš Brilvin, tak postup dál od nich, no. Tak jo. Mimo mapu. Někdo pulnul? No možná ne. Tak to je. Tak já buffuju. To ne, jsem chtěl jenom jednu, tak to je jedno. Vlastně mě, jsem jde. Nemůžu. 20 sekund. Já jsem tento dungeon šel jednou s něma. Aspoň si nemusíme krčit a můžeme ho zabít. Ale... To jsme teda nedělali, tady tohle skákání. Ty bruc, ty vole. Jo, vlastně on má pravdu. Takže co? Trapa fail 0. Ale hodil jsem mi tam. To může failnout. Nevím, nehodilo to nějak. Co se dějí, vole, v téhle hře? A nebo pochybuju teda, ale že bych to hodil bokem, ale to si nemyslím. Takže ti vývojáři fakt dělali Alots online. No, co tam mastíte si péra? Já jsem ve vinu. Tady už jdu. Pojď mi buffy, jestli mi půjdeš. Jeden stačí nebo oba? Dva. Teď už další naházej. Nejseš tady prvně, takže víš, že další mobky budou ať za hodně dlouho, že? Další, ne, tak který se neukázej. Jo, takhle.
Teď tam budou malý peky, který se na ně podíval, chyby stále zabije, že? Ty mizí ho před očima. Já právě myslím, že na ty mobky na tebe hodím jenom jeden, ten tam. Když jsou dvě skupiny po sobě, tak jo, jak je jedna z kolehle sáčů plná, tak jako... If we activate all the sprayers, a ferment deadly to the Garganoids will spread through the waters of the underground lake. Yeah. Tak to jsem, sorry, málo hraju Zerkra, tak jsem pocenil range toho Whirlwindu. Pacha, ale je tam další, nemusíme půlovat všechny tři, co jsou tady okolo. Ale půlujeme to. A pardon. Tohle bude takovej noční Skalber, mám pocit. Snad ne, nebo možná jo. Doufej, že ne. Ty zlej. Jsem zlej, ale to podívej tak jako objektivně trochu. Já jsem zlej, já to vím. Ale vy jste zase na mě zlý, že jo, nebo ty. Když jako něco ti řeknou a ty pak... Musíš mi to říct znova, ještě jednou a probíně, já jsem si to nenapsal, musím si ještě. A pak jako nejlíp lidi to domačkat za mě tady na, do obyváku, mě jsou moc línej, co přečíst, co to dělává ty skilly. To mě nenapadlo. No, tak... Ještě využij, aby si to ještě přečíst. Jako ale hraješ tak, že bys to chtěl, víš? Aby jsi ještě mohl nech po nás chtít, aby jsme ti udělali kapej, vole. No. Přitom my kdybychom hráli na tvým účtu, tak už máme dávno. Ani ne, já nemám ani tolik času, jo, by the way, Ari ho má dost. Ale... Už je odkliknu to. Tak já mám dost času, proto si můžu dovolit můj slackerský hráčský styl. To je takovej ten proč, styl, kde proč víc tam jdete, nebo? Než hraješ. Kde jste vůbec? Občasně Viper. My jdeme zadníma vrátkama. Tak jo. To tam do cipu. Já jsem šel normálně, co nejrychleji k tomu, ne? Pojď, Ari. Máte to hezky napulovaný, nebojte. Nemáte za to. Chybáte. Můžeš mě říkal, bude za trest kombat trestnout? Jak za trest? Tak ať už vyhodíš 2500 a nemusím mít takto. Jako já mám 280 těch resů, takže mě to vážně nezabije. A 8,5 milionů k. 8,5 milionů. Ty vole. Z toho by Ari udělal 16 mega, jak více. Jsem... Tak dík. To je srát, tak... že nemusím běžet. Všichni vám trochu radši, ale začni něco hrát, Vašku. Tak, háž bio, ty v šavore si máš. Začni se mi ještě něco tady. Jo, dobře. To už je, dobrý. Tak jdeme? Takže hned po těch injekcích? Hned po těch injekcích, no. Teď. A vždycky... Tam nečuč jenom, ale hoď ty slimáky jedničku a pak levý čudu. Jo ne, já jsem se tak prostě, já jsem si dal ruku z kláznice, jen jsem se tak díval, jak padají ty barky. A dal jsi si pod stůl, mi to jasný. Já jsem to lově klikal úplně. Tak prostě jdu hrát, abych mohl sundat ruku z klávesnice a koukat, vole, ty fogo, jako... Tak natáhne všechny jako Sumiko, natáhni všechny tři party, prosím tě. A nedávejte tomu nevinč, proč to zabijíte? Jo, vlastně ty nevíš ještě. Nightwind jde utíkáme vzadu a tam stáhneme všecko dohromady a tam to všecko okay. Zabijeme. A dobrá, sorry. A nebo dobrý Evil Scalper, třeba abyste jako, co neznáte, měli představu, jak se hraje. No, tak, to slouchám. Takže jo, hraje Berserkra, já nevím, 14 dní. Já jsem si ho udělal 3 hodiny a pak se mě zeptá, jak to, že jsem někdy cooldown na čtverka a někdy ne. Já jsem si to nepřečetl. Jako, takže nemá manu, jo? Ne, ono ne, čím ono víc zituješ lidí, tím víc se to, tím víc... To druhý cooldown. Jo, tam je menší cooldown. Takže když jdeš asi 8 lidí, tak máš insta.
A když hitneš 8 hadů, tak máš taky insta. A někdy hitneš 8 lidí, 8 hadů zároveň a pak máš pořád insta. Ale když hitneš jenom 3, tak tam máš třeba 6 sekund cooldown na to. Ale prostě skalber. Já skalber stav. Tady je to nuda, na tohle jsou nikone. Hraj tanka, to je prosráče, ne? Mám se konec na čího? No jasný. Okay. Nevím, my jsme tohle hráli pak bez tanka, že jsme všichni měli impact. A normálně jsme stanovali a běželi jsme 4 zerkři a jeden alchemista. To bylo super, no. Někdy musíme zopakovat. Moment, s toho se přepíná. Jo, čárky vezmu zerkra. Dva, co je to? To jak mi dole tíká ten čas, tak to je ten heal? Dobré, pojď taky zerkra. Jo jo, jestli tam máš debuff takový modrý kolečko, tak jo. Dobré, pojď taky zerkra. Zerk party, nádhera. Proč ne? Je fajn, že máš founder zbraně, ale ty jsou na hovno, no alchemistovi zrovna, tam potřebuješ redukci na injekce. Můžem. To bude masakr. Jo. Ok, já jsem si zapomněl. To je Firestorm part. Au. To bude dost brutální. Už. Někdo z nás tu nemá impact. Vyznejte se. Tak to je jedno, že co si bude, Marcher má, teda Berserker má hafo, kontroluj tak, ale... Kinetic. Ty dáš o 800 tisíc víc damage for Firestormem. Já? Mhm. A to na sobě ani nemám crit prst, tady mám akuraci. Jo, ale to nechápu teda, jaký je tam, v čem je tam ten rozdíl. Kolik že máš luck, to je mi jasný, že máš víc, ale kolik? Luck 11 tisíc. Jo, tak to je ten rozdíl. Počkej, ale mě to vlastně neukáže tady v naskalovaným, že? Ale já mám 7,6, ale... By měli přidat, aby ti to ukázalo tvé původní staty a kolik máš naskalovaně. To mám 7,1. 7,1? 7,1. Jo. Říkáme, Skalbre, ty vole, co jsi tam dělal? No já jsem jel, skočil jsem do vinu a spadl jsem, tak jsem musel ještě jednou. Ty vole, vás páka třikrát sebevraždy, když jsem dojede, vole. Tak, žen? Ale nakonec dojede. Jo, asi jo. Dáváš shower. Jop. To by byl mrtvý, kdyby jsme měli Lightbringera. Takový pomalý toto, ty. Tričko, že prej pomalý. Dávám, nebo řekněte si, jak budete chtít shower. Mě ani neprotla Marka, do píč, já to tlačkám to až to. Tak dávám shower 3, 2, 1, jo. Jusu. You awakened me too soon, executive. 50, ty. Říkám, jim uteklo. Oh, zabili jsme Candy Banditu. Jo, já jdu na tu půl hodinku až hodinku off. Pak to zase sejdeme, jo? Jo, jo. Okay. Tak to bychom měli Dungeon Tarra Aquifer. Díky vám za sledování a na viděnou příště.